Bezhlavý rytíř ztratil hlavu, horník si plave kolem stavu, zrcadlo bez přestání žvaní, každý se bílá paní klaní, palone alchymista, elixí lásky chyšná, strašně a strašně nesnáší, to když je lidi vystraší, to když je lidi vystraší. Když to nevyšlo se strašidelným hradem, uděláme prohlídkový trasy. Už jsem všude po hradě rozmístil tabule. A penízky se nám jenom posypou. Já jsem vždycky toužila být kastelánkou a provázet na hradě. Tak, zales, vyzkoušíme si to. Tak já teď jako přijdu, jo? Jo! Dobrý den. Dobrý den. Jdete na prohlídku? Ano. A máte zakoupenou vstupenku? Ne. Tak to nemůžete jít dál. Vstupenky se kupují dole, v podhradí. Mám jí tady pro tebe připravenou, tati. No tak přece tam teď nepůjdu, ne? No, tak to jako přeskočíme, jo? A půjdeme na prohlídku, ano? Ne. Bezplatné vstupenky, to není možné. Pavlíno, já jsem tvůj tatínek. Co pak mě nepoznáváš? Ale nemáš vstupenku. Dobře, tak to uděláme jinak. Já se vám teď tady, slečno, zapíši, ano? Já nejdu na prohlídku, jdu za majitelem hradu, panem Hugo Mazalem, mám s ním jednání. No to jsem rád, že si rozumíme. Ale on tam není. Ale bude tam, až já tam budu. Ale teď tam není. Takže si buď zakoupíte vstupenku, nebo vás do hradu prostě nepustím. Pavlíno. Ničeho se nebojte, Albíno. Ta kniha bude za chvíli suchá. Já si s tím dělám vlasy každý den. Tak. Tady? Ano. A nezapomeňte taky na nějaký kouzlíčko pro mě. Teď, když vám tak pomáhám. Tady až ta kniha zase bude fungovat. Ano. No. Tak to vám děkuju. Sudička je na cestě, jestli dorazí dřív, než bude pohádková kniha v pořádku, tak je s námi konec. Albíno! Albíno! Mluvila jsem s čarodějnicí. S tou z mojí pohádky a ona je ochotná nám pomoct. Marion? Ta přece umí jenom zlá kouzla. Nesmíš taky věřit každý pohádce. A říkala, že to vyřeší. Na to, tata. Sněhurko! Sněhurko! Je to ten hrad? Je tady. Ano! Tady jsme! A nemůžeš dát nějaké bílé plátno na nádoří? Já se tam nemůžu pořád trefit. Ano! Tak jsem tady. Tak se předveď. Děkuji. Tak, já vás vítám na hradě Oreb, který si koupila rodina Mazalových, tedy jako my. A tady po levé straně začínám... Vy jste nám zničila budku. Jsem říkala, dejte sem bílý plátno. Co se to tady stalo? Nějaká ženská sem spadla z nebe. Marion! Tady! Co žveš? Já jsem tady. Ahoj. Ahoj. Dobrý den. No, nic, tak já zas jdu. Počkej.
A kam bys chodila? Vždyť jsi právě přišla. Jo? No. A proč? No, slíbila jsi, že nám pomůžeš s pohádkovou knihou. Jo, jo, promiň, to já pomáhám ráda. Tak, kde ji máme? Tady. Jo, hned se na ní kouknem. Není nějaká divná? To je asi po tom nárazu. Rodino, večeře. Maminka navařila. Zde hoduje hradní pán Hugo Mazal? Jo, jo. Je to tak. Mami, umíš si představit, jak budou návštěvníci nadšení, když uvidí skutečné lidi, kteří žijí na hradě? Ale já tady žádný cedulky nechci. A už vůbec nechci, aby nás někdo očumoval. No, tak už nezáviď. Já udělám cedulku i tobě. Ale já nechci žádnou cedulku. Copak jsem nějaká muzejní vykopávka? Můžem, prohlídky musíme udělat, potřebujeme peníze. Žádný prohlídky, nic. Děkuju, bezvadný. Zkazila jsi mi úplně celý život. A prosím tě, co vyvádíš? Já taky potřebuju nový lodičky a nedělám scény. Vrať se, je večeře. Tati. Hele, co jsem našel. Co, tohle? Lítající koště, dal by se s tím vydělat nějaký peníze. A prosím tě. Mohli bychom s tím dělat třeba vyhlídkový pohádkový lety. Juniore, jsi chytrej po mně. Pavlínko, budeš pilotkou. Třikrát tě zaklínám, vodo, ustup z knihy. Dvakrát tě začvoudím, ustup z knihy, vodní živle. Nekývla náhodou čtyřikrát? Tak, a teď to nechte 3 hodiny působit. Přesně. Tak stačí plus minus den. Den? Tak 2. Jestli takhle začarovala i otrávené jablko, tak se divím, že vůbec fungovalo. Albína, co pořád máš? Marion je schopná čarodějnice. Kde vlastně je? Co jsem to vlastně chtěla? Kozám už jsem dala. Jo, už vím. Kartáčky na houby. Vás já v kostkách porazím vždycky. No to možná, ale to... Palone, jo, tak jsem tady. Dlouho jsem vás neviděla. A zdravím. Dobrý den. Paráda! Skvělý. To může být ještě dražší než obyčejný prohlídky hradu. Cítím, že to je magnet na peníze. Já jsem chtěla být vždycky pilotkou. Brácha, pojď! Pojď, než budou fronty. Ne. Jenom s tebou obletím hrát. Nechci. Prosím tě, ty to jako vymyslíš a pak se bojíš na tom lítat. To nic není, sleduj. Koukám, že se ti ten magnet na peníze nějak rozbil. Proč mě sem vlečeš? Víš, že mám spoustu práce se skládáním hudby. Ulítla nám máma. A něco mi říká, že dopadla právě sem. To by nebylo poprvé. No, jenomže já mám teďkon tušení, že se jí něco stane. Dobře. Vejdu do toho hradu. Pouze za podmínky, že mi to zaspíváš.
mít jenom desetinu tvých čarodějnických schopností, tak se tě nebudu doprošovat, ty umělče. Já už jsem dneska zpívala. No můžeš prosím tě jít, než máma něco provede. Co by prováděla? Čtyři hodiny a pořád je vlhká. A už mudlaná. Je to na to tata? Já jsem říkala, že je divná. A navíc mizí písmo. Albino, Albino, já vám musím něco říct. Poslouchám, Balone. Kde jste? Tady. Před vámi. Říkal jsem si, že by mi mohla Marion pomoct s nesmrtelností. A takhle to dopadlo. Jak to dopadlo? Já vás prostě nevidím. No právě. Chtěl jsem se zbavit nesmrtelnosti. Já jsem neviditelný. Albino, udělejte s tím něco. Další. Moment. Balé. No. Tady. Balé. Optika. Nejde to. Takže chcete říct, že budu na dosmrti neviditelný? Tak na dosmrti asi ne, když jste nesmrtelný, že? Madonna mia! Albino! Albino! Pomoc! Já nemůžu sundat hlavu. Nemluvil jste náhodou s Marion? Jak to víte? Už si stěžoval tady, Balone. Je vám dobře, Albino? Ano, já jsem neviditelný. Musíme okamžitě najít Marion, když nám tady nadělá ještě větší paseku. Jdeme. Vodnické dcery jsou staré herky. Tak jsem tady. Jaký problém? Všechno vyřeším. Jo? Tak mě bolí kotník. Asi ho mám vyvrknutý. Sednout. A děje se vám to ráno nebo večer? Večer. Aha. I ráno. Na každou bolavou duši existuje lék. A nohu? Taky. Tímhle se potřete několikrát denně a budete zdraví celý rok. Pardon. Tak, ale to znám. To není to vaše koště. To se mu jenom podobá. No jasně, to moje není zlomené. Tak to bychom měli. Ať vám rostou králíci. Ta ženská je cvok. Hlavně, že nám nevzala to koště. To bychom přišli o kšeft. Co uděláme? Hrojnici, aby nám jde proklouzlat. Ve třech? Na hradě? My jsme to při prohledávání svatého města dělali vždycky. Musíme ji obklíčit. Domluváte se, jak najít Marion? No! Co se to s ní děje? No, já jsem dělala ročníkovou práci lektvar a dala jsem ho mámě ochutnat, jenomže jsem do toho omylem přimíchala i kokošku pastuší tobolku s mandragorou.
Slušný ségra. Ty si vážně nemehlo. Ale to je přece čtvrtá ze zakázaných nejhorších kombinací bylin. Ano. Ano. No ano. Ano. No. Nikdo z vás nemá ani představu, jaké to může mít vedlejší účinky. No představu asi máme, že? Pohádkové knize mizí písmenka, balon je neviditelný a Teo nemůže sundat hlavu. To je šílený. Au, je obsazeno. Balone. Pardon, to je šílený. Šílený, šílený. To by šlo do trilku. Hezky proti dině zaspívané, ha? Mudro. Dobře. Dobře. A už vypadá jako červená karkulka? Ne. Proč? Au. Pardon. Jak totiž všichni dobře víte, nebo spíš nevíte, jak tak na vás koukám, po požití této kombinace bylin dochází postupně k třem fázím proměny osobnosti. Dobrý den, paní. Nevíte, kudy vede cesta k babičce? Co to tady meleš? Na co si to hraješ? Jen vás chci upozornit, že to jsem nebyl já. My víme, balone. To byla spíš paní Růžena. Paní Růženo, nepotkala jste náhodou takovou starou čarodějnici? Já jdu na návštěvu. Za babičkou. Tak už první fáze je nakažlivá, to jsem netušil. Já jdu taky za babičkou. Já taky. A co se bude dít dál? Ve druhé fázi bude jako šípková růženka, která uspí, na koho se podívá. A ve třetí... Batman. Ovšem zlý Batman, který odletí a je konec. No ale to už ji nikdy nenajdeme. Její problém. No. Stačilo pár hřebíků a izolepa a zase můžeme dělat biznis. Kde mám svoji pilotku? Pane Hugo, nejste už taky červená karkulka? Albino, je vám dobře? Mně je dobře, ale co vám? No mně je taky dobře. Jenom mám pocit, že mě trochu dřevění nohy. Fuj. Co se mi to stalo? Nedala vám náhodou něco Marion? To si to přece jen povedlo. Co? Namíchat Pinokiovo mazadlo. Dřevěníte a stává se z vás loutka. Ale to nechci, jak budu řídit auto. Moment. Mám pocit, že mi dřevění mozek. Kam všude jste si to namazal? Celý jsem se mazal. Ale podívejme, vy máte cit pro rým. Já chci mít cit v noho. Jako správně. Mazal, celý jsem mazal. To je dobré, to zapíš. Marion! Nic. Taky nic. Tak co? Nic. Kde může být? Sklepy a nádvoří. Nic. Pojďte. Pokud je stále červená karkulka, tak nikam neodejde. Bojí se přece vlka v lese. Takže musíme znovu prohledat celý hrad. No jo. Ale co uděláme, až ji najdeme? Znáte nějaké protikouzlo? Ale mudra. Mudro? Mudro. Potřebovali bychom, aby si odčaroval Marion. A všechno ostatní. To už je nějak moc požadavků, ne? Kromě mámy mám ještě odčarovat tu loutku, Tea, ty červené karkulky. A taky pohádkovou knihu, prosím. A mě! Vás nevidím, ale dobře. I vás.
To je dohromady celkem dost práce. Ale dokážeš to udělat, ne? Ano, ale něco za něco. Takže... Mudro, já už jsem dneska ale zpívala. Ale já tady vidím spoustu dalších kandidátů, kteří by mohli secvičit moji operu. Operu? No, on složil operu. Své životní dílo. Mudro? To je vydírání. Jo. Snad jste si už všimli, že já nejsem žádný hodný čaroděj. Mně je 364 let. Já se přece nebudu předvádět někde na pódiu. Zvlášť, když mi to nejde. A vůbec. Zpívání mě nikdy nebavilo. A proč ji nemůžeš odčarovat ty? No, protože on podědil po mámě veškerý talent. Na mě už nezbylo nic. Jako vůbec nic? Na tu ročníkovou práci šprtám už od léta. A co procházení zdí? Drhne. Ale trénuju. Aha. Netalentovaná. Albino! Jak se jmenuje ta pohádka o tom, že někoho zamknuli ve věži? Šipková růženka. Vážně? No tak nic. Já tam viděl kázet červenou karkulku. Marion! Ne, říkám červenou karkulku. Honem! Co chceš dělat? Já nevím. Něco vymyslím. Marion! Tady jsi! Druhá fáze! Holky! Co říkal brácha, na každýho, na koho se podívá, ten usne. A to se stane každému, kdo by sem chtěl vkročit. Můžeme mít Albínu a Sněhuroku jako štít a probít se do komnaty. A bez Mudry tam jako budem dělat co? Už přichází můj čas. To je konec. Já už maminku nikdy neuvidím. Já nejsem maminka. Já jsem Batman. Mudro, já jsem přemýšlel a my ti tu operu secvičíme. Cože? Já jsem asi špatně slyšel. No, že ti tu operu zahrajeme. Všichni? Ano. A ručíš mi za to? Vlastní lovu. Dej mi 5 minut. Splněno odčarování. Ralalala. A budu mít operu. Koušku, prosím tě, nech to, vůbec to není vtipný. Ještě tě to zůstane. Tak počkej, jak se to... Opatrně. Hele, co to děláte? To je moje koště, dejte mi ho! Dovolte! Bravo! Vy máte božský hlas! Já z vás udělám primadonu. Opravdu? Ano. Budu zde secvičovat nádherný operní kus, ve kterém váš hlas neskonale vynikne. A budu slavná a bohatá. Ano, neskutečně. No, výborně. Holka,
klidněji to vrať. Já už mám něco lepšího. A tentokrát to vyjde. Teo, já vůbec nechápu, co to říká. Já bohužel ano. Proč na mě mrká? No, víte... A nezapomeňte! Na co? Vy si to asi nepamatujete, Albino, protože jste byla úplně uspaná, ale já jsem za nás slíbil, že tu operu se cvičíme. My? Ano, musel jsem! Byla by pohroma! To jen, aby bylo jasno, kdo na Hradě umí zpívat. Nechápu, proč neoslovili mě.